ten Ferda, co vypadá jak minářský pohonek. Zapíchnou tady do toho draka. Drak ještě žije a hejbe hubou. Všechno to sleduje tady hlavička. Čadí. Čadí. Jaký z toho máš pocity? Čadí. Čadí. No tady do toho jsou ty kamélie. Takhle. Tady z Nolkyně je kamelí hlavička. Čichá. Jarní buket. To je takhle místnost, kde je replika nějakého skleníku z Pilnic. Zámku Drážďan. To je vrchní zahradník. Tady jsou takové kamélie. Tady u nich je ty názvy. Některý jsou japonský, asi ta kytka je z Japonska. No prostě je jich tady neuvěřitelně hodně. Tady je třeba kamélie Hakuhan Kujaku. Takže součástí cušnorské expozice jsou i skleníky s kameliemi. Je to prostě regulární porno kameliový. Růžový, červený, bílý, všechno možný tady. Tady to je Elena Nobili. Typický představitel svého druhu. A do toho se přišla na kamelé podívat i z Nolkyně a obdivovatelka botaniky. Hlavička, jaký z toho máš pocity? Protože pocity jsou nejdůležitější. Voňavý. Voňavý.